No, páč jsme si něco slíbili, že se tady něco stane. Takže proto, no. A nakonec proč ne, já jsem tady měl asi před 3 lety něco a dal jsem si takovou podmínku, že tady někdo bude a ten člověk pak nemohl. A pak se zjistilo, že to je strašný prase, tak já jsem si říkal, ještě že tak. No, takže tak. Ne, já mám úplně jiný představy, než na to, na co se bude Kraus ptát. Já se pohybuju v jiných představách. Ať se zeptá, na co chce. To nevím. Já jsem Honzu viděl tolikrát, že už bych se ho určitě na to zeptal. Ale třeba mě něco napadne, já nevím. Já tady vidím za ten stůl, takže uvidím i nějaký ty podvody, který televizní divák nevidí. Možná se ho na to zeptám. Kdo ví? Jak se cítím? Dobře. Perfektně. I se svým způsobem těším.